Máte, zapalili si jenom to veprostřed, ne celý lampion a necháte to nahřát. Tadyhle na tu šličnu je vidět a vy si poradíte všichni. Je to dramatický. Once upon a time, there was something really extreme important to us. Je to dramatický. Počkejte, až se vám nahřeje a až se vám krásně postaví lampion. A teprve potom ho můžete pomalu pouštět, ale vydržte. Zkusíme jich pár vypustit v jeden čas. Aby to bylo opravdu velký šláger. Všichni jste přítomní tomu, aby se ustanovil nový český rekord. Pojďte tomu dát trochu atmosféru a zazvat! Možná už máme nahřáto, takže ty, kteří jsou nahřátí a už jim to stojí, tak se pojďte připravit a vypouštíme 3, 2, ne, ještě ne. Tamhle je vidět, že to spadlo, takže ne, ještě pojďme chvíli držet. Opravdu, až vám to bude rvát ruce, že už to chce nahoru. Pak je to teprve připravený, to znamená, že až řeknu teď, tak se to týká jenom těch, kterým už to tak funguje. Ostatní, ať ještě počkej, není to o tom, že si to pustí najednou. Takže ty, co to mají připravený, můžou zkusit. 3, 2, 1, teď! Liberec začívá nádherný divadlo! Do nebe letí 1000 přání! Ale lampion nevím kolik! Točte to! This is not very good. Koukáš, co letěl? Hele, koukej, To je nádhera! Musím si to natočit a dát to na Facebook. Kde vyletí miliarda přání? Pojďte zakřičet! Takhle nějak má vypadat kosmír. To je super! Opatrně s tím, ať nám tady nikdo nebaví. Jakože nechytne. Ona nám začala zrovna foukat vítr. To je super. Asi čím o téhle akci ví, tak je to v pohodě. Tamhle ten strom určitě nezačne hořet. Máme celkem 10 minut na to vypustit všechny balóny. Tamhle jeden hodí. Kdybyste se cítili být ohrožení, tak ho radši zašlapte. Ale a tady pouštěj krásně. Vždycky počkejte, až se vám nahřeje, nepouštějte to hned, páč půjde k zemi.